5 a potřebujeme 2. No, to je dohromady kolik? 7. Výborně. Takže 6. Tak. Si ten čaj baru, jo? Jo. Tak. Ano. Hru. A druhý, tak. A pojď na druhou stranu, tak. Tady vidíš, co tam je za zvířátka. A motýlci. Výborně. Kolik jich tam je? 1, 2, 3, 4, 7. Výborně. Kolik jich chybí? 1. Ukaž mi ho, kde je. Tak. A kolik jich teda je dohromady? 6. Ne. 7. Taky ne. 8. 8, výborně, ano. Takže 8. Výborně. Tak. Co tady? Kolik tady vidíš mušlí? 8. Výborně. Kolik jich chybí? 1. A 8 plus 1 je kolik? Chybí tam 1 a dohromady to je 10. Ne. Devět. Výborně, perfektní. Tak, ji tam doplň. Je ještě učičko. Mhm. 2 rybky. Mhm. 1 nám chybí. 1 rybka nám chybí. A my jsme tam měli mít 2. A Kolik jich tam je? Tohle jsem na magnet. Mhm. Chybí 1, to je chybí tam 1, to je 10. Výborně. No tak ty jsi největší šikulka.